Takže čus lidi, já vzít tomu dalšího challenge. Dneska tu mám Dana. Ahoj. A dneska si dáme jogurt s džusem. Jsem zapomněl, jak se to říká. Už to otvíráme. Aha. To je zapečetěné. No tak dobře, to dám takhle. Ještě je to promáčkej, ty vole. Ne všechen, stačí. Ty krávo. Hele, už jsem Fajn. Tak. jsem dobrý. Tak to nějak vypadá. Je to hnus, sračka. Ty to máme džus. Zamícháme si to. Sorry. A To se utře. buzerot. Ty vole. Nemám nalejvat. Ty vole, fuj. Beru si tenhle. Počkej, kde je ta lžička druhá? Já jsem nevedl tady. Jo. No. To bude sračka, to jde. Ty vole, no já to potom otřu. Čum na to. Oh. Počkej, ty vole. Jestli to bude hnusný, jak tě zabiju. Bude to hnusný. Čum na to. OK, no, takže za chvilku se uvidíme. OK, takže lidi, my jsme zpátky. A takže Vypadni. tady omlouvám se za psa. To nevoní to moc pěkně. No, to nevoní. Tak jdem na to. Jo, tak jdem. Ty jsi to promícháme, to To nemůžu zamíchat. Počkejte, já si jenom dojdu. Já budu kontrolovat, ať nepodvádí. Běž zkontrolovat pse. Abych to mohl Já trochu si zamíchat. takem. Ty vole, už to kape. No, můj pes si tu hraje, takže... Počkej, možná... Tady bychom... Na X to dáme. Počkej, že si zamíchám. Si vzal předtím ten přes stůl a co tam bylo? Voda až tam. A cukr. Co? Taký kafe, ty vole. Tak dáme si latte, ne? Tak na X, jo? Jo, počkej, já si piju jednu žvíčku. Předej mi to. Tak. A my to teda vlastně vypijeme celý. Nevíme celý, protože... Fuj. Jestli podle toho, jak to bude hnusný. Takže? Tak 3, 2, 1. Teď. Tak to asi nevypiju celý. To je brutální. No, tak Já se pobliju. zase tak hrozný to není, ale... Teď se mám pobliju. Mysli na něco hezkýho. Mysli na něco... Ty vole. Čum na mýho psa. Dobrý den, počkej. Takže reklama na mýho psa. Ne, já to nevypiju. Koukej, jak jsem už to vypil. Možná nevidíte. To nedáme celý. Ty vole. Shit. A teď. Tak ještě počkáme na mě. Ale já to měl vypít, jo. Já se zaličkám. Čau. Čau. Džus. Džus.
Takže vyvezím zatím tohle ještě. Já musím to vypít. Celý. To je dobrý. On se dalo jenom džus. Perfektní. Dany. Pojď sem. Tak Nebij mě. no, prdele běž. Čekajte, já to... Abyste... Můj džus. Doufám, že nás vidíte. Hovno dostaneš. Dany, chceš taky Možná ochutnat? tak kaštan. Co? Kaštan mu dáme. Co se máš, ty už to vypiju. Tak to je hnusný. Co je za... Asi je to vybití. Takže určitě budu chtít video odpověď. Protože je to fakt hnus. Moje ruka. Dron. Takže máme to vypitý. Já se jdu ještě napít, počkejte. Já se napím sám. Swag. OK, takže to ještě zapiju takhle. A my se s váma loučíme. A čus. Počkejte, já ještě natočím Dana.